Rock Café Svatý Vincent. Byli jsme v monitoru, nebyl jsi tam. Dnes byl. No, byl jsem v Lázenci. A můžu ti říct, Petře, že mě docela potěšil Karel Gott, který za mnou přišel na psychiatrii a přines mi rakvičky a věnečky. A to tam byl jako pacient, nebo... Ne, on tam nebyl jako pacient, on mě přišel navštívit. Přines mi hřbitovní kvíti. Jo. No. A ještě někdo přišel navštívit, zajímavý? No, ještě mě přišla navštívit Darinka Rolincová. Darinka Rolincová, líbí se ti? S Karlem, zaspívali mi Zvonky štěstí. Vážně? No, vážně. A udělalo se ti dobře? A bylo to dobrý, no, bylo to příjemný, no. A co jinak, co děláš takhle v politice teď? Máš v politice starosti? Teď mám takový určitý práce se zpravodajskou službou, že jo, rozdělaný, ale o tom nemůžu hovořit. Nemůžeš, to mi jasný. Ale můžeš hovořit o tom, že si udělal druhou desku. Jo, můžu říct, že jsem udělal s Jardou Stankem, se svým kytaristou a manažerem, jsme natočili druhou desku Svatýho Vincenta, která vyjde přibližně za 3 měsíce a bude to deska, která se jmenuje Tančete na hrobech a bude to pro lidi trošku drsnějších povah. A bude to tvrdší muzika? Bude to tvrdší i lehčí. Aha. To je to vlastně, člověk neví, že jo? To já myslím, že si každý na to udělal ten názor sám, že jo?